V dnešní době je těžké najít spřízněnou duši, ale já jsem to štěstí měl. Nejprve na obrazovkách televize, ale potom i osobně v jednom z předešlých dílů naší show. Možná to znáte, takovej ten pocit, když se s někým sotva potkáte, ale už máte pocit, že se s ním kamarádíte celý život, že mu můžete říct všechno, že si můžete naprosto věřit. Nic spolu nemáme, vy jste hrozně krásný člověk. Jendo. Dobrý den, paní předsedkyně. Dobrý den, ráda vás vidím. Musím se těšit na vás, díky moc. Já taky. Jsme se dlouho neviděli, nebo chvilku, ale znamená, že jsme tady. Trošku dneska je větší zima, než jsem čekal. To nevadí. Ale myslím, že to bude fajn a kdyby byste byli ještě u vály, tak určitě bylo teplejc. Paní předsedkyně, vy jste hrozně zajímavá v tom, že jste v politice poměrně krátce. 4,5 roku, ale jste hrozně výrazná a hrozně zapamatovatelná, stala se vás možná i taková ikona. Čím myslíte, že by to mohlo být? Těžko říct, já jsem nad tím nikdy nepřemýšlela. Nebylo to pro mě podstatné. Těch důvodů může být víc. Za prvé, já jsem byla první žena na pozici ministra financí od roku 1918. To určitě je zajímavé, že to byl post takový výsostně mužský. Pak si myslím, že těch žen vůbec v politice je velmi málo, takže když se tam objevíme, tak přitahujeme asi větší pozornost než muži. A možná také proto, že jsem takový dominantní typ a i jsem prostorově výrazná, možná tím to bude. To trošku na odlehčenou. Ani v té politice, možná u těch žen, ty ženy jsou víc přísněji posuzované co do vzhledu a do oblečení a do postavy a do líčení a do těchto věcí. Takže si na to musíme dávat větší pozor, protože jsme mnohem přísněji hodnoceni. A což samozřejmě se stalo i mně, že jsem byla často terčem kritiky na toto téma. Takže ale protože pro mě aspoň strašně jste inspirací, co se týče vašeho oblékání a vzhledu. Skutečně, protože mi přijde, že v politice v tomhle ohledu je to hrozně pusté. A vy jste byla takovým kvítkem na tom pustém smetišti, co se týče módy a odívání a tak. Pro mě to bylo hroznou inspirací. Ale když jsme byli u toho kulturního dopadu vašeho, v té celkově se bylo tak výrazná, to mu neuvěříte, ale já jsem si našel na internetu, že o vás vznikla, teď se podržte, jim spadnete, travesty show. Fakt? Jakože, víte, co to je? Ano, vím. Že nějaký jako pán vás jako imitoval jako travesty umělec. To nevím, jestli je dobře. Mě to taky překvapilo, že jsem si připravoval ten rozhovor a jmenuje se to, je to taky celkem dobrý, jmenuje se to Erotická evidence tužeb. Jak relaxujete, jak odpočíváte? Se svými vnoučaty, když mám čas na relax, nějakým odlehčeným filmem, u kterého si odpočinu, procházkou, mám ráda procházky, se jí projít, ať už v Praze nebo v Brně. Ale jak říkám, toho času na relax je hrozně málo. Věřím, ale je důležitý. Je velmi důležitý. Já občas, když si odpočnu, tak bez legrace, myslím úplně vážně, já si občas pouštím vaše nějaký projevy. Fakt? Protože váš hlas, já myslím, že to je trošku skrytý talent, vy máte tak strašně uklidňující hlas a projev, že byste možná, na politiku je to super, ale třeba i na nějaký dubbing by to bylo ještě lepší. Jednou mi napsal nějaký pán, že bych mohla namlouvat pohádky pro děti. To je nějaká, já nevím, jestli to je nějaká jako specifická jako vlna zvuková, ten váš hlas, ale mě to úplně vždycky ten mozek dá úplně do pohody, nevím, jak je to možné. Já jsem jako studentka i závodně recitovávala. Vážně? A přednášela jsem vlastně i externě, tak možná jestli tam jsem to nějak cítila, nevím, nedokážu říct. A třeba příroda dává vám energii? Dává, dává. Musím říct, že když jsem byla mladší, tak ani jsem tak necítila. Jako to cítím dnes, že když se jdu projít, já samozřejmě díky tomu, že jsem hodně známá, tak
mě zastavují lidi i v té přírodě, pokud jdu někde do parku, ale ta mě teda hrozně pomáhá. A měla bys cítit takový mravenčení trošku v rukách. No, tak to jsem nevěděla. Vidíte, člověk se pořád učí. A jde vám to? Zkoušíte? Jak kdyby... Teďka to je těžké, když vás nevím, ale co nejvíc se soustředí na ten strom. Je to hrozně příjemný. Hrozně. Nedokážu uvědět, jestli to dělám dobře, to asi budu muset trénovat někde mimo kamery. No, zkuste tak. Ano. A teďka. No, jo, jo, jo. Tři. A soustředit se. Mě by zajímalo taky té politice, je to takový hodně asi konkurenční prostředí, hodně, hodně těžký. Je možný si v politice udělat přátele? Povedlo se vám to? Tak já obecně nemám moc přátel. Vy jste kousek tady z okolí, od Brna, a v Brně jste i studovala. Chodila jste sem někam třeba na nějaké schůzky nebo tak? Měla jste nějaký takový? Já se vám přiznám, že ne. Já pocházím skutečně z Brněnska. Teď už bydlíme s rodinou v Brně, ale já, když jsem přišla na právnickou fakultu v Brně studovat v roce 82, tak už jsem byla vdaná a už jsem čekala své první dítě, které se narodilo vlastně po prvním semestru, takže já jsem měla úplně jiné starosti, studium a péče o dceru, takže já jsem na schůzky už neměla ani nárok, ani čas. Ale podle mě, já jsem přemýšlela, když jsem se připravovala na to, jaká vy jste byla jako studentka. Tak jsem přemýšlela, jsem si říkala, ty brďo, to je oříšek. Tak mi napadlo, že vy jste byla ve škole, ať už na střední nebo na vysoké, jako hodně snaživá. Taková, nějaký škrohlí by řekl šprtka, jo? Ale pozor. Ale pozor, odpoledne, zatímco ty skuteční šprtky chceš šprtat domů, tak vy jste šla někam na pivo. To je moje teze. Ne. Vůbec? Není dobrá. Patřila jsem na základní škole i na střední mezi premianty, to určitě ano. Na pivo jsem nešla, já jsem spíš byla ten typ, co si šel číst knížku. Jak zvládáte negativní reakce i na sociálních sítích? Jsou dost ostrý až nechutný někdy. Možná i proto, že jste žena, si na vás hodně lidi troufnou a občas je to fakt až jako za hranu totálně. Jak to zvládáte? Zvyknete si. Už to prostě neberu nějak, že bych si to brala osobně. Nemůžete. Protože kdyby si tohle člověk měl brát osobně, všechny ty útoky a nejen na sítích, ale samozřejmě mnohdy i v tom mediálním světě, tak bych to nemohla dělat. Takže prostě podstata je nebrat si to osobně. Já upřímně, já jsem taky trochu zažil, poněvadž když jsi se mnou dala fotku na svůj Facebook, jo? Když jsem vás navštívil v kanceláři. A potom taky ty reakce, potom tam všichni... Jsem teda nečetla, se vám mluvila. Já, pro mě to ale víte, novinka. Že jsem se vás ptala, jo? Jo, no mě to nevadilo, ale já jsem si to četl, protože to byla pro mě novinka, neznám takový věci, takový veřejný tlak. Tam bylo tolik komentářů, že spolu něco máme, že jsem tam... Že jsem to nečetla. Že jsem tam dodělaný v počítači, aby to vypadalo, že tam chodí mladí lidi. Tak jenom, já bych chtěl jenom na kameru tady říct, že skutečně to není pravda, já jsem tam fakt byl a nic spolu nemáme. Jsou to jenom tam keci a výmysly. Bylo to jenom čistě vztah na bázi poslanec a volič. Takže jenom bych to chtěl pro naše diváky tady. Děkuju, to se mi zase tak často nestane, že by se mě někdo takhle veřejně zastal. Ano, když jsem vás jako vnímal v televizi a když jsem se s vámi potkal třeba osobně, tak jste pro mě působila úplně stejně a hrozně, hrozně přátelsky dokonce. Když jsme se opole spolu tak mluvili, tak i paní předsedkyně mě hnedka začala sledovat na Instagramu. A to jen tak nějaký politik neudělá. Co vy volném čase? Jaké máte koníčky, jaké máte zájmy, co máte ráda? Nějaké oblíbené filmy máte? No, já nevím, jestli je vůbec tady mám uvádět. Mám pár oblíbených filmů, které jsem viděla několikrát, ale jsou to, vám řeknu popravdě, spíš teď takové oddechové filmy, protože já potřebuju z té politiky vypnout a potřebuju prostě si takzvaně vyčistit hlavu, takže samozřejmě mám teda spoustu krásných filmů, ale teď, když mám čas někdy, hrozně málo, tak si pustím buď pohádky, nějaké Kráská zvíře, nebo něco takového, a miluju hrozně film. Teď si určitě udělám, určitě se stanu zase terčem nějaký vtipku, ale strašně miluju film Ďábel nosí Pradu. Ten je skvělý, ale. A ten jsem viděla snad, já to už nespočítám kolikrát, a vždycky, a pořád ho mohu vidět znova, je prostě úžasný. Meryl Streep. Úžasná. Úžasná. Úžasná, ale i ti další, co tam hrají, je prostě fakt jako úžasný film.
Já jsem si všiml, a vy jste taky tím byla poměrně, taky se o to řešilo hodně o vás, ale mě to hrozně se líbilo a překvapilo, že vy jste i člověk, který má hodně vyvinout takovou vnitřní stránku a vy taky jste skládala poezii. To byly takové výjimečné záblesky, které se... Ale já to nechci zhasovat. Já vím, vy ne, ale zhodilo to celá řada dalších lidí. To byly takové záblesky, jsem prostě někde byla, něco mě ovlivnilo, tak jsem to napsala, ale nějak hlouběji to nedělám. Spíš a i po té kritice jsem to pak opustila. Spíš jsem měla pocit, že prostě neustále krmíme lidi tou politikou a pořád prostě sdělujeme ta těžká témata, byť jsem se snažila to někdy vysvětlovat fakt srozumitelně, takže jsem se prostě někdy, asi dvakrát to bylo, nebo třikrát, že jsem si napsala trošku jiný žánr než obvykle. Já myslím, že to je správný, ale mně se to hrozně líbilo. Mně se to hrozně přišlo takový invenční a hezký, ale současně jsem to moc nepochopil, protože já jsem taky hrozně špatný na poezii a taky věcně moc nedocházejí. Tak kdybyste mohla třeba trochu, já jsem si to tady i napsal. Ano. Tady tohle se mi strašně líbila. Tak jako vířník zamrzlý na bajkalském ledu, který si ještě pamatuje, jak voněla rána. No, tak to jsem napsala pod vlivem toho, že se asi den nebo dva dny předtím objevilo, že objevili prostě někde v ledovci toho vířníka, což byla nějaký organismus strašně starý. Aha. A objevili ho v tom bajkalském ledu a ty to tam popisovali, kolik vlastně staletí. No a tak mě to inspirovalo, že jsem to napsala. Taková aktualizace. Taková aktualizace prostě. Takže v době mladého paleolitu to navazuje. Ano, ano. Skrývat se před životem nechci nedovedu. No. Že on tam byl vlastně schovaný v tom ledu a že já se prostě skrývat nechci. Byla to taková parafráze na tu informaci, která, já nevím, den, dva, tři, v tom týdnu prostě se objevila. To mi chyběl ten klíč toho, ano, abych to pochopil. Ano. Tak teď už tomu nechci měnit, bojovat, protože teď jsme tu. Ano, ano, to už je jasné. To je už jasné. To už je jasné. Tak to mi chybělo, tady ten klíč aktualizační, tak teď už tomu rozumím naprosto výborně. Jste mi chtěl vyzkoušet, že? Jestli jsem to psala. Ne, já jsem to fakt nepochopil. Já už to teďka chápu, já občas mám takový... Ne, no tak úplně... to možná nepochopil skoro nikdo, no. Protože to byla taková informace, která byla spíš vědeckého charakteru, ale možná jsem tím přitáhla pozornost k tomu vířníkovi. A zase bylo dobrý, že jste mi kdyby skloubila ta něžná stránka člověka s tou nějakou vědeckou, s tou myslící, racionální, té poezii a ještě vlastně to souviselo s tou politikou, která je takový taková praktická, takže se tak jako byl takový z toho plastický obraz. Je pro vás důležitá, jakou máte, jsem se opět ještě v tom altánku, jakou máte ráda muziku, hudbu? Tak já nejsem nějaký extra znalec a poslouchám hudbu, která prostě buď se mi líbí, nebo nelíbí. Vůbec nějak nepreferuju. Řekla bych, že ráda si zajdu, ale když teď s tím covidem to bylo všechno hodně přerušené, i na nějakou hezkou operu nebo hezký koncert vážné hudby. Ale když si chci odpočinout, tak já si dost často pouštím, mám oblíbeného zpěváka, vážím si to, že jsme i kamarádi, Davida Dejla, našeho českého zpěváka. Znám. Je to i můj kamarád, vážím si našeho přátelství a jeho hudba mě hrozně uklidňuje. To znamená vždycky, když jsem v nějakém rozpoložení, nebo jsem přetížená, nebo cokoliv, nebo řeším nějaký problém, tak si pustím jeho hudbu a do sluchátek a hrozně mě to uklidňuje. Tak já ho mám taky rád, znám ho taky. Pro mě on je dneska, pro mě samozřejmě, to záleží, každý má jiný vkus, ale pro mě on je dneska náš nejlepší český zpěvák. Jo, tak. Ruku mi dej, vím, že ve snu, ano, o tobě sní potajmu. A teď v pátek mu má vyjít nějaký nový single, psal to na síti, dnes to má žena, tak se těším. A už naspíval nějakou písničku o vás, když se znáte? Ne, a co vy víte? Ne, to bych asi věděla. My jsme v pravidelném kontaktu, takže voláme si, píšeme si, takže to bych věděla, ale ať píše o té lásce, to si myslím, že tomu všichni rozumíme.
Akorát bych chtěl být tím, co chceš. Ano. Akorát bych chtěl jít tam, kam jdeš. Neumím prohrát, ať mi síly nedojdou. No, přesně tak. Akorát bych chtěl být tím, čím jsem. Přesně. Akorát bych chtěl jít s tebou ven. Neříkej ne, nevnímám. Ano, to je hodně známá jo, písnička akorát. Výborná. Výborná. Nejlepší podle mě. Ano, no. Jedna. Tak já mám i další oblíbené, ale tahle je skvělá. Hodně i taková je známá. Co je pro vás v životě nejdůležitější? Nejdůležitější? Tak nejdůležitější je pro mě určitě moje rodina. To bych ráda, to znám moje děti, moje vnoučata, má rodina. Na té mi velmi záleží. A pak prostě zůstat poctivým člověkem. Zůstat dělat poctivou politiku pro lidi. Rodina taky láska. Určitě, já, ale to spolu souvisí. Určitě, v té rodině. V té rodině je ta láska. No, já jsem právě vždycky tomu toho mistra už trochu osobněji ze mojí strany, tak já jsem vždycky to měl trochu problém, poněvadž i ve vztazích jsem vždycky mýval spíš smůlu. Ono se říká štěstí v lásce, neštěstí v penězích, nebo nějak tak, nebo ve hře. Ve hře. Bohužel jasné, neštěstí v té hře, ale... Ale, to ale... se srovná, jste ještě mladý, ježiš. No já právě. Jste na začátku, to vůbec neřešte. Já nevím, kolik já prostě... je vám roku? 23. Ježiš, to vůbec neřešte. Já nevím, vůbec neřešte 23, to ještě bude vztahu. Fakt? Jasně, já jsem totiž vždycky smůlu a nevím, už jsem nějak se trošku otrávil, mám trochu strach, že už na to moc nevěřím. Na ty. Jo, to vůbec nenechte. To nevzdávejte a uvidíte. Ale potřeba tlačit na pilu, nechat ten život plynout a no to nějak dopadne, uvidíte. Moc mě to, ty slova hodně mě teďka trošku zasáhly, ale ještě poslední, sám si hrozně důležitou říct ode mě, co si na vás vážím, je, že vy jste hrozně krásný člověk, ale nemyslím jako zevnějškem, ne, to nemyslím, ale děkuju. Myslím, ne. Ne, to nechte to tato ještě, to je právě legrační, ať to není moc plný patosu. Zevnitř, kdyby, děkuju. Že jste jako, že máte takovou čistou duši, nebo jak to říct, že prostě i tak, jak působíte jako tím klidem a tak, že máte prostě nějaký takový dar, takovou auru kolem sebe, i ty lidi kolem sebe vždycky hrozně uklidňujete. Mám pocit, co jsem viděl třeba, když jste byli na těch předvolebních akcích, tak ti lidi kolem vás úplně tak zářili a toho já si hrozně, to mě přijde hrozně a i teď to cítím. Jste hrozně fajn a já vám hlavně přeju všechno nejlepší v životě. Já vám. Abyste vystudoval, abyste byl skvělý politolog, když těch politologů na můj vkus pro mě máme hodně, tak doufám, že mezi nimi zazáříte, no a ten osobní život, věřte mně, že to se všechno urovná. Hrozně moc vám děkuju za ten čas, za vaše krásné slova, že jste mi trošku podala optimismu v mém osobním životě, že jste mi řekla, že možná ta láska ještě na ní není třeba rezignovat. Hrozně moc vám děkuju a díky, že jste. Tak já děkuju za pozvání moc, ať se vám daří, hodně úspěchů ve studiu a uvidíte, všechno se samo vyřeší. A moc si vážím vašeho hodnocení. Nejsem tak dokonalá. Děkuju.